Takže čau lidi, já jsem Manny a já vás vítám u dalšího videa z Minecraftu a jsem tu společně s Nel.cz. Ahoj. A dneska to bude takový souboj. Manny 12 versus Nel.cz. Zajímavý boj. No, Já v PvPčku nejsem moc dobrý, no ale docela jo, takže uvidíme, jaký to bude. A už bychom mohli začít. Tak budem odpočítávat. 3, 2, 1. Ryan. Cípni. No, vidíte, Ola se mě dává na pohodu prostě, že jo. Ne, já umřu. Ne. Ne, kde jsi? Ne. Ne, se portnu pryč. Rychle do domečku. Baf. Ne. Kde jsi? Ne. Kolik máš srdíček? Já nevidím. Já mám skoro plný. Já všechny. No, to hrozně já bývá. Jo, no hele, počkej, tak stop hry, zapni třeba easy, ne, normál. Zapni normál. No a klidně jsi tady mohla zůstat, jenom stačí zapnout normál. Tak papa. Hele, počkejte. No, co topí? Kde jsi? Tě nevidím. Fakt, jo. Jo, tamhle. To je škoda, že nemáš tohle, to bych ti to mohl... A jo, já to i přece. Au. Kde jsi? Kde jsi? Kde jsi? Ale ty spadly letí. Au, a spadly přímo na mě. Tak mám zapnout easy. Ne, normál. Takže na normál. Šišťasku. Já jsem... Letu jste s Facebookem. Tady se teď věděte, že vám to vypadne. Ne, jsi zlá. Se omlouvám. No, dobrý. Se vám omlouvám, lidé moje. A už se neseká, jako. Jo, ani ne. Ne, že moje podlaga, všechno. Už nemáš perly, co? Mám 6? Já 9. Já si ji dávám lukem, jsem dobrý. Jsem se tam měl dát power. Zlá. Přibývá ti to? Jsme si zase blbý nedali jídlo. Sakra. Tak papa. No, to nevím. Tak mi to určitě nepotřeba. Sakra. Já neumím to já nevidím ani na svý život, já to mám to totiž stop na ukončení videa. Tak pojď ke mně, no tak, nebuď tak zlá. Hej, už jsem na tebe měl tak perfektně namířeno. Ne, se schovám. Čau. Umři. Víš, že já tady mám vchod a že Ježiši, mě už to porto do té vody. Kde jsi? Hele. Já tě vidím. Dívej. Tak se na mě portní. Ale ne, zaperu. Kuk. A to je můj dům, vypadni.
No, jdi pryč. Díky, že jsi mi to řekla. Ne. Mám všechny domky. Nemáš, no nepřiběhla. Já už mám taky jenom 1,5. Kde jsi, já tě nevidím. Ne, já ne. Umři. Takový souboj ve vodě. Ne, já umřu. A teď se vůbec nezabít. Tak dobře, já jsem mrtvá. Fakt jo, jupi, tak jsem vyhrál, lidičky moji. No, ty Víš to co? jako podporu, tak to mám vyhrát já. A Jasně, teď to měl dveře pořádný. jasně. No právě, to byla ta léčka, že jo? No, tak už to můžeme ukončit, ne? No taky počkej, já si do tebe ještě jednou střelím. Já mám zbraň, mám vajíčko. Ne, počkej, já ti zkusím zabít ještě jednou, jo? Bla, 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 bla. No to je jedno, já už bych tohle video ukončil, bylo to taková rychlovka, ale my hned jdeme točit další. Takže čauky, No, u dalšího videa se loučím a čau. no, já už se nemohu. Se rozluč aspoň, ne? To úplně to bolelo. Tak čau.